Hezký den, magazín z kraje týdne je ve své druhé části a ke slovu se dostáváte vy, diváci z celého Pardubického kraje. Začíná totiž rubrika Na rovinu. Startujeme ve Vysokém Mýtě. Město protíná frekventovaná silnice číslo 35 a zdejší obyvatelé mají obavy o bezpečnost při jejím přecházení. Chtěla bych se zeptat, jestli jako by se dalo větší bezpečnost na přechodech ve Vysokém Mýtě. Chtělo by to, aby udělali obchvat, no, už to je delší dobu, jako o tom mluví v televizi a nic se jako neděje, no, že to je nebezpečný tady, no. Tak samozřejmě přidávat další přechody je vždycky komplikovaná záležitost, může to potom způsobit určitý kongesce té automobilové dopravy, nicméně určitě se dá prověřit ten stav těch přechodů, jak vypadá teď v současném stavu a navrhnout tam další opatření, ovšem zásadní záležitostí je určitě řešení, nebo zásadním řešením potom toho problému, bych řekl, je obchvat Vysokého Mýta jako takový. To znamená výstavba obchvatu města. To přinese potom sklidnění ty dopravy v tom úseku. I druhý dnešní dotaz se týká dopravy. Tentokrát se jedná o napojení krajského města na dálnici D11. Chtěla bych se zeptat, kdy bude hotový čtyřpruh napojení na dálnici. Úsek Hrobice Ohrazenice by měl být dokončen v průběhu letošního roku a pokračování čtyřpruhu směrem na Hradec Králové v úseku Opatovice Přezrad by měl být dokončen do konce roku 2012. Poslední dnešní dotaz se týká sociálních služeb, konkrétně péče o seniory v Pardubickém kraji. Chtěla bych se zeptat, jak to vypadá tady v kraji s místy pro seniory. Krajský úřad nemá aktuální přehledy o volných místech domovech pro seniory, které zřizují obce, ponejvíce obce. Je nutné dávat žádosti o umístění přímo k těm poskytovatelům, tedy do jednotlivých domovů pro seniory. Jediný domov pro seniory zřizovaný Pardubickým krajem je v Přelouči, ale je tam nyní vyhlášen stop stav, protože se orientujeme na cílovou skupinu občanů s Alzheimerovou chorobou. To je z dnešních otázek vše. Další vám přineseme zase příští týden. Nezapomínejte, že je můžete posílat i vy prostřednictvím serveru YouTube na e-mail z kraje týdne@rta.cz.